Krásný den, je 22. března, neděle, 7 hodin ráno. Chtěl bych vám říct několik slov o situaci, která nás poskytla, nás zahradníky, podnikatele. Je to situace, kterou teď musíme řešit. Když se vrátíme rok zpátky, veliká poptávka po zboží, přijížděli zákazníci 100-200 kilometrů zdaleka, nakupovali. Takže loňský rok byl velice, velice dobrý. Tak pro letošní rok jsem trošku dodávky rostlin, zboží navýšil a přišla tady tato situace, kdy celý svět napadla choroba, pandémie. A je omezený prodej, je omezený cestování. Takže se dostávám do situace, s kterou bych si chtěl poradit s touto cestou. Tady mám katalogy od zahraničních firem, kde objednávám zboží, zeleninu, květiny, roubovanou zeleninu. A v současné době letos jsem přibral listové hnojivo Altron Silver s nanostříbrem. Je to špičkové hnojivo. To všechno musím, to jsou všechno velké náklady. Takže já musím vydělat na zaplacení faktur. No, takže situace je taková trošku zoufalá. Já bych vás chtěl poprosit touto cestou. Když se nemůže cestovat, když je všechno omezené, kdybyste aspoň objednávali přes zásilkový prodej, který máme, posíláme přes Českou poštu. S Českou poštou jsme maximálně spokojení. Nemáme žádné reklamace, maximálně 3 za rok. Ale ta se vyřeší, to není problém. Někdy se stane, že některý ze zaměstnanců zapomene zabalit něco. Okamžitě to řešíme, okamžitě to posíláme. V letošním roce nám vyšlo 15 000 takovýchto katalogů, které byly rozeslány po lidech, kteří u nás objednávají. A ještě jich máme 2 000 a potřebujeme dostat mezi lidi, mezi pěstitele. Takže pokud byste měli zájem o tento katalog a nemáte ho, napište nám mail nebo zatelefonujte 602 525 807, to je můj mobil. Zapíšeme a pošleme vám. Nemusíte se bát přijíždět, máme připraveny, tady mám roušky, takže vy, když přijedete třeba autem, vy, kteří jste tak trošku odvážnější a nebojíte se, tak přijedete a my si napíšeme, a udržujeme vzdálenost 2 metry, napíšeme si, co všechno potřebujete, připravíme to na vozík a dovezeme vám to až k autu, aby jsme nepřišli k nějaké úhoně, aby jsme dodrželi to, co bylo nařízeno vládou. V tím roce jsem si ještě přibral pěstování brambor v nádobách. Nakoupil jsem 3 metráky brambor sadbových. V Německu jsem si objednal brambory. V Německu, tady u této firmy, to přijde, tam už se to množí řiskováním brambory, aby byly bezvýrozně, aby byly naprosto zdraví. No, takže i tohle to bych vás chtěl naučit. Pěstoval brambory v nádobách. Já s tím nemám zkušenosti,
ale přišlo ke mně už hodně lidí, kteří to tak pěstují a předali mě moje zkušenosti. Tak situace je pro nás velice vážná a já bych chtěl, kdyby, abyste nás zachovali přízeň a objednávali si přes poštu. Nebojte se, zboží balíme perfektně do novin, tak jak to dělával můj otec a v tom pokračují taky. Noviny je nejlepší balící materiál. Natáčím videa od 18. ledna do dnešního dne 90 tisíc zhlédnutí a za celou dobu 1 090 000 zhlédnutí. Takže o moje videa a o moje rady je veliký zájem, tak bych vás chtěl teda požádat, abyste objednávali přes poštu. Těžko zháníme zaměstnance, je nás na to málo, děláme v sobotu, v neděli, když se balí, balíme sobota, neděle, pondělí a úterý, pouze tady tyto 4 dny a to jsou květiny. A pokud si objednáváte mrtvé zboží, truhlíky, hnojivo, držáky, substrát, Altron Silver a takové zboží, které nepodléhají zkáze, tak balíme potom středa, čtvrtek, pátek a posíláme. Tak nemusíte mít obavu ze zásilkového prodeje. To je to, co mě teď může podržet, protože příjmy u mě v obchodě budou úplně minimální. Málo lidí chodí. Tak vás prosím, nebo žádám, zachovejte nám přízeň, objednejte zboží a ať se naše firma... Tak, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a věřím, že nám pomůžete.